Vypadá to neskutečně, ale ty hlavičky tady opravdu tak poskakovaly. Já jsem ti to úplně uvěřila, to je skvělé. Na střední jsme šli jako po ulici a tam byla zabalena v koberci Smrčková. To byla chemikářka. A ona tam byla prostě v koberci, asi týden tam ležela. Je to zvíře, nebo je to nestvůra? Tamhle zatím byla lasička a měla nějakou šňůrku. A pak jsem se všimla, že není takový šňůrčí. Tam z toho křoví. On se držel ty šňůrky jako uzdičky. A potom tam byla taková ruka a podala tomu člověčku. On se tak pohybuje, že někdy jakoby skáče po čtyřech. Já si pamatuju jednou, že jsem šla po ulici po Šlingráku a tam šli takový chlapi a nesli takovou tu vietnamskou tašku. Takovou tu. A jim to spadlo, vysypalo se to.